AD top lane. Dáme AD top lane. Nebo víš co, AD support. Na AD top lane. Rychle takhle se naučíte čampa. Nila combos. All Nila tips and tricks, only for minutes. Fast! Ale oni teďka měnili quality of life changes, takže budou nový komba. Nila gains 0% armor penetration and her attacks against champion restore 0%. Tohle je hrozně OP, to kvěčko v late gameu, ten armor pen plus ten heal. Overheal from this is converted into shield for 4 seconds. Active Nila cracks her whipblade, increased by her critical strike chance. The unit or structure is hit, gain a range and attack speed. Come on, ten Zilin mi ještě dává XP, ne? To bude funny. Smash! Vedle. A ten bičík mi dává, když mám bičík aktiv, tak mi to dává víc pasivky, nebo mi to pasivka dává vždycky uka? Plus 12 expů. A teď bičíkem. Ne, furt stejně. Jsem noob. A ult dělá... First intro damage 112 na jednu sekundu a potom dalších 200, takže 300 a plus enemies. Heals herself and nearby allies by 20% of her damage dealt to enemy champion's health. A ještě to healuje z minionu, chápu. Super. Máš komba EQ, funguje to? Tady je Evelyn, takže já tady nechci být moc jako. A prostě Zilin mi dává levely a já dávám XP obou nám, ne? Takže eventuálně my budeme hrozně ahead. Nám stačí jen farmit. To kvěčko má větší hitbox než indikátory. Ale už jsme level 9-8 a oni jsou 8-7, takže máme jeden level advantage. Paráda. Tady s mládím. Kam ale když to dává tak moc true damage 500. Oni to buffly, ty void grapy. The fuck? Second item ten, jo. Ne. Čiva, já jsem noob. Mi to dává lifesteal? Máme jich 6? Proto. Co mi udělali z Navory, že se to staví tak na hovno. Tak já ještě poběžím na bot, pušnu a pak můžu jít na sidelink. Já jsem dva levely ahead, chápeš? Jsem level 11, kámo. No to snad ne. Kurva, Volibear. Čo je more? On je rychlej moc. Pičo, proč je tak rychlej, když má jenom stejný boty jak já. Tady by měli ale hard vyhrát. Taky hraje o TF top. Jsem level 11, kámo, to je extrém. Šílenost. Vůbec nevím, to kombo s tou ultimátkou bych měl dělat jak? Hej. A jsem měl postavit attack speed boty? Já jsem snad ninja taby, ne? A ztratil jsem hodně advantage, jak jsem tady umřel na botu. I in air, tak to dělám, že jo? Ale mám strašně malý range, mě to hrozně sere. Tak, máme tyhle ty pičovinky. The fuck boys. To tady intuete celkem. Co mi to tady hraje za zombie? Ty vole, jak jsem měl věc zemiš, než jsem čekal, hej? Jsem možná mohl zabít někoho. Ale furt jsem nějak hovnu. My prohrajeme a oni ještě mají ult a všechno, hej? To je tak strašně zvláštní, tato hra. Jak opět je. A já to zažeru. Haha. A hlavně mě ten indikátor ukazuje, že mám range, ale já mám mnohem větší range než ten indikátor. Tak to nebyl ten play. Velmi mě docela counteruje, protože mě vždycky uhne tý ultimátce. Shield bomb, ok. Kupujeme crit, protože to největší valuj teďka. Večko jsem měl zaplíné na to, že jsem jako že dostal one shot. Tenhle champ je docela hard. Hej, začíná mi strašně rychle attack speed, what the fuck? A damage, holy fuck. Scaluju docela, hej. Ten champ scaluje jak blázen.
the fuck is he doing, bro? Co se mi proved? Bomba! Kámo, tenhle čap je fun, ještě ty vole, jak máš engage, jo, takže ty jsi engager. V podstatě. Ty fiiiik. Tam se dělá, vole, mi tam dává level 14 a teď umře kvůli tomu debil. A prohrál hru celou, ten sápek, ten zillion. To je vyhrávačka, prohrávačka, red carda, to je stejný TFK. Stejně špatný. Kamo, můžou nerfnout junglery, ale... Tak, boom, boom, boom. Tak, potřebujeme další item, hex string. Počkej, my už máme kurva. Ale je důležitý flash na tom čampovi, hej? A s tímhle čampem, pokud se to naučím, tak si budeme rozumět. Ale přijdu si furt nějaký vík hrozně. Ale jsem level 15, v kokos. Ultra Reliant jak svině a Flash Reliant jak svině. Ale s tímhle čampem potřebuji timovat summoner spelly, jej? Dobrá ult, že ne? Ty malá mrcho. Jsem to přežil díky shieldbow. 60 MR, no mám no. Ale hlavně mám taky to, hej. 2 W, co mi dává 25. 25 toho. Vanilla skilluje blázen to. 25 magic damage reduced. Teď nemám dvojitý V, hej. Teď by měla umřít Eve, protože nemá tu ult. Koupíme za magic resist. Vincent. Ten asi ty magic resist attack speed. Terminus. Jsem si měl koupit mo. Že nemá flash teďka, ok. Ty pičo. Level 16. A soul laneři jsou level 16. XD! Akorát máš tak strašně low range, že to je insane. Ale ten engage máš hustý, když dáš jako flash i dvojitý Včko do pěti lidí. A nemají flashe, tak jsi vyhrál celou hru. Ale když mají flashe, tak zilinila dobrý kombo, ani ne. Ani ne. A to jsem ani neměl dvojitý Včko, ne? The fuck is he doing, bro? Jako nalajnovali se mě tam jak úplný nubové, jo, ale ty pičo.